Omluvte moje vlasy, právě se mi běhlo ze sprchy. Dámy a pánové, dneska do hry dorazil nový update. Já s toho mám obrovskou radost. A o tu radost se tady s váma chci dneska podělit. Dlouho, ale opravdu jako dlouho jsem si neustanovil pod nějakým videem nějakou zajímavou lajkovou hranici. Hej, ty vlasy jsou fakt mokrý. Nějakou lajkovou hranici. Takže co kdybychom pod tímhle videem dali? Uděláme to takovou tou metodou, když vás vyvolává učitel a vy fakt jako extrémně nechcete, jo? Venku máme teďka kolik? 14 stupňů. Máme měsíc září, 14 minus 9 je 5, no 15 000 lajků. To vyšlo. Pokud bude pod tímhle videem 15 000 lajků, tak mi tím uděláte obrovskou radost. Pokud u mě z nějakého neznámého důvodu ještě stále nemáte přihlášený odběr, tak to prosím taky napravte. A rozhodně zkoukněte můj merch, který je naprosto boží a který najdete tady nahoře na kartě nebo pod prvním odkazem dole v popisku. Jdeme na ten update, dámy a pánové. Hned při zapínání hry vás uvítá nový loading screen. Při skočení do lobby vás uvítá nová muzika. OK, zní to až jako skoro vánočně, já nevím proč tam úplně jako kdybych tam slyšel nějaký rolničky, asi je to jenom mnou. Mě vždycky po updateu změněná barva toho pozadí prostě hrozně baví. Schválně mi napište, jestli tak to máte taky, mě to vždycky tak jako úplně refreshne, celý ten look té hry a vždycky je to tak jako hrozně příjemný na oči. Je tady, dámy a pánové, novej gadget na Shelly, který po aktivaci s těma Shellyma výstřelama, hlavníma, klasickýma, udělá to, že jsou víc zaměřený, mají teda jakoby menší range a větší dostřel, což je zajímavý, ale na druhou stranu si myslím, že ten dash, neboli ten Shellyin první gadget, je velice silný a nevím, jestli je tohle na podobný úrovni. To ukáže čas. V shopu je taky nový skin Superfan Ems, který ještě není ve hře, ten se tady objeví až za 12 hodin a 55 minut. V moment, kdy vy koukáte na tohle video, už v tom shopu určitě, takže pokud se vám bude líbit, tak si ho běžte koupit. No a máme tady taky, dámy a pánové, poslední várku questu, kterou budu muset dohrát, abych získal ještě nějaký bonusový big boxy v téhle sezóně, která končí za 3 dny a 13 hodin. K mému zklamání ještě pořád do hry nepřidali kolit. Pořád mi to čtu dobře tu novou brawlerku, protože jsem měl velikou chuť si ji zkusit. Jenom tak jako mezi náma na net už samozřejmě unikly nějaký videa z toho gameplaye s ní. Stejně tak jako byl nějaký gameplay ukázaný v oficiálním Brawl Talku, takže pokud o ní chcete vědět víc, tak se na to určitě podívejte. Můžete se podívat taky na moji verzi Brawl Talku, respektive na moji reakci, která byla velmi vtipná, hlavně teda k tomu konci, kde jsem absolutně nevěděl, jako na co právě koukám. Pokud vás teda zajímá můj Brawl Talk, tak rozhodně koukněte tady, to video stojí za to. A my se dneska budeme věnovat v news tomuhle tomu článku, který je zařazený do kategorie Release Notes a má název Patch Notes Welcome to Star Park. Dneska se totiž povíme, co všechno nás vlastně v tom velikém updateu bude čekat. A v příštím videu si tyhle všechny věci už ukážeme v praxi a v příštím videu se taky 100% pokusíme tu kolit ulovit. Věc, kterou si nejsem jistý, jestli zazněla v Brawl Talku, je ta, že koletin. Nebudem to radši skloňovat, jo. Hlavní útok ubírá 35% damage všech enemák. Samozřejmě tam zaznělo to, že její hlavní útoky ubírají procentuální damage a že to není prostě stavěný na tom, že no, zvýšíte rank, přidáváte damage. Dle mého názoru to bude udělané tak, že s přibývajícíma rankama budou přibývat i procenta té damage. Pokud nechápete ještě pořád to, jak tady ten brawler funguje a jak fungují tyho útoky, já se vám to pokusím v krátkosti vysvětlit. Dáme si malý čísla, ať je to snadný na pochopení. Představte si, že jste kolit a potkáte Piper. Piper má 100 životů, jo? A vy, když do ní jednou vystřelíte, tak ji uberete 35%, neboli 35 životů. Pokud hned vedle potkáte Bulla, který bude mít ne 100 životů, ale 1000 životů, tak mu jedním výstřelem uberete ne 35, ale 350 HP. Je to prostě dělaný na ty procenta, je to úplně něco novýho, žádný brawler tohle to ve hře ještě nemá. Tenhle ten způsob útočení. Nevím upřímně, co si o tom mám myslet, nevím, jestli se stavím k těm lidem, kterým se to líbí a přijde to jako super zajímavý způsob, který bude vůči všem brawlerům vlastně naprosto férovej, anebo jestli se stavím sem k těm lidem, kteří si nejsou jistý, jestli tohle to prostě nebude jako špatný. Jo, oproti tomu, když prostě máte klasickýho brawlera, damage tohle to a můžete prostě jednou střelou zabít klidně nějakého brawlera, pak při vyšším počtu power cubeů a tak, to si myslím, že se tenhle stávat nebude. Vlastně si myslím, že bude absolutně nemožný, abyste z kolet někoho one tapli a ne někoho zabili prostě jednou ranou, jako třeba když máte tu Piper, jdete showdownu, máte 10 power cubeů a pak prostě někoho jenom snipnete, uberete 6000 prostě HP jedním výstřelem a toho týpka prostě rozpustíte na místě tím jedním výstřelem. To si myslím, že u té kolet prostě nebude možný, ani kdybyste tam měli na ní 20 power cubeů. To bude taky zajímavý, co vlastně z kolet budou dělat power cuby, protože jediná možná věc, která mě jako napadá v souvislosti s těma power cubama, je ta, že s každým přibývajícím power cubem přibyde určitý procento k těm mým útokům, což
mě přivádí k otázce, jestli je vůbec možný, abyste dali 100% damage při určitém počtu power cubů. Já si myslím, že to možný naschvál nebude. Ale kdyby to možný bylo, tak by to bylo neskutečně hustý, protože kdybyste nazbírali třeba 15 power cubů, což je jako extrémně těžký v klasickém showdownu, ale je to možný, rozhodně to nemožný není, tak pak byste mohli vypínat už vaše enemáky jedním jediným výstřelem. Prostě pic, pic, pic a máte 3 killy. To by bylo hodně hustý. Její superabilitku jsme si už ukazovali a vysvětlovali, funguje na způsob bula, pokud si vybavíte bulovou superabilitku, jo, rozběhne se, naštve se, proběhne prostě přes půlku mapy, tak kolet funguje úplně stejně s tím rozdílem, že na konci, při dosažení té maximální vzdálenosti, se ona vrací, jo, jako bumerang, takže tam prostě na tom místě nezůstane. Zároveň velmi hustá věc, tu superabilitkou někomu uberete opět procentuální damage, tentokrát 20% z jejich života, tím, že do nich prostě jenom narazíte. Což ale důležitá věc, která tady musí zaznít, ty procenta se ubírají z maximálního života, což znamená, pokud potkáte brawlera, který bude mít 3 HPčka, nebo blbost, těch 300 HP a vy mu uberete jenom 35%, tak mu neuberete 35% z těch 300 HP, ale z jeho původního maximálního zdraví. Takže jako už to začíná dávat trošku větší smysl a myslím si, že to bude fakt jako zajímavý. Ale stejně to jako není věc, kterou bych úplně 100% vítal a říkal si jo, prostě tohle to bude nejlepší, nejsilnější věc. Tohle prostě není takový ten můj klasický postoj, jako když vydají nějakou novou postavu a já si říkám jo. Kámo, tohle je hrozně OP, tím prostě rozbiju úplně všechny. To si u téhle postavy prostě zatím říct nedokážu. Její gadget je další zajímavá věc, ale už se vám to opravdu jako začne zamotávat v hlavě. Pokusím se to říct správně, pokud tady samozřejmě zazní něco špatně, což je možný, protože prostě je to fakt spousta nových informací, tak mě prosím opravte dole v komentářích. Pokud si to teda dobře překládám, tak její gadget bude fungovat tak, že její příští klasický útok ubere 40% z jejího zbývajícího životu. Což znamená, že pokud to chápu dobře a vy budete mít na kolet 10 000 HP, plácnu, tak vy uberete dalším útokem 4000 HP, protože to je 40% z těch 10 000 HP. Začíná to být už fakt jako složitý, zamotaný. Pokud to fakt jako chápu dobře a začneme se v tom všichni takhle postupně orientovat, naučíme se s tím pracovat, tak si myslím, že by to do budoucnosti nemusel být problém. Takhle jak nám to prostě plivli do té hry, jakože no, tak si s tím naučte jako jo, tady spousta nových věcí, které možná ani nechápete. Je to fakt složitý, uznávám. Star Powerka, pochopitelně tady zatím máme jenom jednu, ta druhá se dodá někdy v budoucnu spolu i s novým gadgetem. Funguje tak, že v moment, kdy vy superabilitkou naběhnete na nějakého brawlera, tak ho prostě odnesete, odstrčíte spolu sebou až do té maximální vzdálenosti, tam ho pravděpodobně necháte a pak se vlastně vrátíte zpátky. Taky teďka úplně nevím, jak si to představit a jako jestli to úplně chápu dobře, jo, na to všechno se podíváme v příštím videu, kdy už si to budeme moc zkoušet tohle všechno v praxi. Teda doufám, že se všechno povede ulovit, získat tak, jak bych si přál. Pak teda přibylo hafonových skinů, to samozřejmě všechny tyhle ty věci, jo, nahoře na kartě už na začátku videa byl odkaz na moje Brawl Talkový video, na to se určitě podívejte. Nový prostředí gift shopu, OK, to jsem si právě celou dobu v Brawl Talku nebyl jistý, co si pod tím mám představit, je to teda jenom prostředí. Velká bomba, nový prostředí Star Park, což bude nový prostředí tutoriálu, když samozřejmě se úplně poprvé dostanete do Brawl Stars, tak tam to uvidíte a potom, když si budete zkusit jakýkoliv brawlera do Training Cave, což znamená, že jakmile přidají do hry kolit a já si budu chtít vyzkoušet Training Cave, tak Training Cave konečně dostane jinou zajímavější mapu. Z toho mám velkou radost, protože už jsem z té klasické Training Cave byl fakt unavený. Další zajímavost, která rozhodně stojí za zmínku, je to, že zkrátili rotaci různých game modů, což znamená, že pokud jste si chtěli třeba zahrát heist, který vám zrovna skončil, tak na něj nebudete čekat 2-3 dny, ale počkáte se na něj třeba den, maximálně 2. Teďka jsem dával jako příklady, já si přiznám, že úplně nevím. Nevím přesně, jak často se to obměňuje, jak ta rotace přesně funguje, ale uvádějí tady, že se to teda zrychlí, zkrátí se respektive častý rotace, takže vaše oblíbený game mody uvidíte častěji. Další zajímavostí je, že třeba vrátili spoustu zajímavých map z minulosti, které už odebrali, protože si to komunita přála, což znamená, že pokud jste hráli Brawl Stars třeba před rokem, měli jste tady nějaký super oblíbený mapy v showdownu, v jam grabu a tak dále, tak prostě je možný, že nějaký z nich opět uvidíte ve hře. Velká věc pro milovníky showdownu, elixíry, který se tam prostě spawnujou, válej, vám teďka nebudou přidávat 200% damage, ale jenom 100%, takže budou vlastně fakt jako o 100% méně silný, účinný, takže už si tolik nevěřte, když je budete mít a dávajte si pozor na vaše hápka a na vaše enemáky. Samozřejmě tady spousta dalších věcí, které už se ale do dnešního videa nevešly, nebo jsem prostě neměl chuť nebo potřebu je nějakým způsobem zmiňovat. Je tam spousta balance changes, jo, nějaký brole, že se teďka po updateu stanou silnějšíma, nějaký se trošku slabšíma, to už si ve hře rozhodně přečtete sami, věřím, že budete mít problém s přeložením těchto informací.
informací. A ode mě to dneska všechno, dámy a pánové, já bych vám chtěl moc poděkovat za pozornost. Pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Klikněte mi tam like, přihlašte mi dolů odběr, koukněte se na můj merch a jo, to je ode mě asi všechno. Mějte se krásně, ahoj.